Děti! Jsem znak zanechal po té cestě na festivalu. Nechte mě prosím chvilku vydýchat. Můžeš si do paní Štelka? Připravím. Začmá ani ty. To je takový graf. Neříkejte! Proč říkáte? Já zase nemůžu ani dýchat. Švejkačko! To byla takový graf. A v tom graf máte. Půjdu v České republice. Vidíte? Ano. Toto je moje... Skoro jsou tak namáhavé, promiňte, ale já musím furt dýchat. To jsem si byla stvořila takový graf. Máte... Dohromady by to mělo být 100%. Ale není. A proč není paní učitelka? Lucino! Paní učitelko, špatně dýcháte. Adélo! Už mě šteš. Proč mi říkáte Lucino? No povolej to Graf. Koukejte se. 15% jsem zavřel. To je A7. To je nejlepší typ na výlet na kole. Odhalím první polovu. Ahoj. Já jsem Graf. Znám s tímto grafem. S celým grafem. Prapodivným grafem. Další polovinu mám odhalit, Arielko? Ano, paní učitelko. Můžete. Oh! Dobrá, paní učitelko. Proč se to zase vykažete? Protože ještě ho zase. Máte Indanuška. Vyrobilo Danušce. Ano. Až vy jste to nějakou porodila? Je takové vedro. Já pořád tak jezdím na tom kole. Prostě 58 a 73. Není to 100, ale prostě to je... Paní učitelko, někdo klepe. Ahoj, Jiduško. Já jen koukám. Vy to tady máte takové. Taky tak zadýchal. To je schodu. Strašně. Takový staře. Vidíte ten graf? A 58 a 73. To není 100, že? Mě se vůbec neokřičuje mozek, já nemůžu zejít. Já koukám, jaké to tu máte hezké. Tak já vysedu. A máte to tady hezké. Opravdu. A vidíš něco? Nevidím, ale máte to tu hezké. Děkuji, paní učitelko. To byla kamarádka. Neslyšící, nevidící a vtač. Ten graf, prostě to je graf, Adélko. Ano. Oj, paní učitelko, vy prskáte, jste jak Danuška, ten Adélka, fuj. Já nejsem tam. To pojď, Danuš, Ježiště, dejte nám věc. To je hrůza.
Ježiši. No, ne. To bolí. Ten graf prostě, to je graf a 83 a 7 to prostě není 100. Mady Indanuška, to je předěčiv. Adélko, čau. S Bohem, paní učitelko, nashledanou. Táhni. Počkejte, vytáhněte. A tak já jdu, no, když mě vyhazujete. Až nemůžu scházet ty schody, já to... Ahoj. Ahoj.